Takže mi ty pekuje B1 diglem. Hello there. Zaradě. I need post, please. My dog is shitting in my room. Co? Já jsem spaník, může být. Oh, hell yeah! Debilek. Pozeral! Jo, tři moldem tam lečí. Dáme ještě jeden sendy. Katkaf! Jupi, jsem tady celý. To ti jebe, to se naučí od Oscara tady tohle chat. Děkuji za chat, udělám třikrát to stejný a třikrát to nebudu čekat. Vždycky dělával i Oscar ve FPL. Help! To nebudu čekat. Běžte tam, běžte tam, běžte tam, běžte tam. Zapolu vám side. Hoří Teletubbies. O to, že mě před výslechem volal ještě někdo, že by tady měl být jakoby další člověk, ale ten Černoch by to být neměl. Není tam ještě někdo, kdo by... Jsou oba dva černí, sorry. Tak to nic, tak to neberu. Na skle. Jo, to nevadí, to nevadí. Hodně autolomu. Není nutno, není nutno, na to, že by bylo příliš smutno, běžte Bčko. Jo, jen tady si odložím ten tablet. Pardon. To v pohodě. Pane policisto? What? Jenom se všechno oklenět. Jsem na policii. Jestli já můžu do... Jsem šerif. Já chápu, že prostě... Dobře, tak mi tam naštíte boty. Tak, já vím, že mám špinavý, klidně to košili v pohodě. Tak, pane policisto. Nejsem úplně do toho. Ne, určitě ne, viděl jsem. Co jste na mysli, prosím? Hele, tady máš. Brani, to děkuji, děkuji, máte toho člověka? Jestli... Nice. Kdyby nechápu, co stalo tohle kolo. Jednoduchá otázka. Je osoba za mřížemi a je to zamčený? Ano, není. Je. Není. Podívej, je osoba to omezená na... Otevřený. Je osoba omezená na soudní svobodě. Ale je. Neskoušejte na... Chlapi, neskoušejte tady na mě, vás vyházím všechny do jednoho. Ale dívám tady, jako počkejte ještě znova. Neserte mě, vytáhněte ho tam nahoru. Jako, vy neznáte náš... Jo, tak pojďte. Jako. No dělej, co dělám, prostě tady utírám zem. To je v prdeli tady toto. Jako prosím vás, za tady tohle potom, jo, nahoře vám vystavím fakturu za zážitkový pobyt tady 3000, tak pojďte. Hanzel, díky moc za host s jedním člověkem, děkuju. Oh my god! Pozdravuji tvojí mamu. Jako barci, nemusíte flashovat jako ten long, jako... Sedí na tom streamu, ale díky. Ty kokos, to je one way. One way, ale vidí mě. What? What the fuck? Ty jsi fakt takový píču spojebanej, skurvej plyn, kokot. Úplně můj pocit, ty kokot. Úplně můj pocit. Shut the fuck up, do píče. Drž piču. Pojď. Máš. Nice. Monster. Dead, vypa. Anuko. To je na kos. Ser. Jeden, nevím kde. Minus. Proč jste se neviděli, co se stalo? Bčkovej hráč. Jste fakt neviděli, co se stalo.
možná ještě jeden. Dar! Pozdrav from Čekia a Republika, piece of shit.